Dobrý den, vítejte u sledování posledního videa, ve kterém si představíme pomocné výpočty lineárního činitele prostupu tepla a teplotního faktoru vnitřního povrchu a podíváme se na práci s protokolem. Před výpočtem teplotního faktoru vnitřního povrchu je potřeba si nejprve zkontrolovat, zda máme správně nastavené okrajové podmínky. My ve druhém videu jsme si hned ukázovali, že jsme si dali volbu teplotní faktor vnitřního povrchu, takže je máme správně, nemusíme je měnit a můžeme přejít k vlastnímu posouzení. Pokud chci vyhodnotit automaticky požadavek na teplotní faktor vnitřního povrchu, mohu to tak udělat kliknutím na nápis FRSI v menu a můžu zvolit, že chci provádět výpočet teplotního faktoru vnitřního povrchu. Nyní si musím stanovit, jaký bude požadavek na tento faktor. Proto musím zvolit podmínku, která mi reprezentuje interiér, to jsou pro mě obývací místnosti, a exteriér, pro mě v tomto případě jsme zvolili České Budějovice. Dále volím, jestli je ten prostor nějak trvale udržovaná vlhkost duchotechnikou, v mém případě předpokládám nějaký běžný obytný dům, takže volím ne. A musím si rozhodnout, pro jakou kritickou vnitřní relativní vlhkost chci ten teplotní faktor stanovit. Samozřejmě my v tomto detailu nemáme žádné okno, jsou to všechno stavební prvky, takže pro nás bude rozhodující riziko růstu plísní, to znamená kritická relativní vlhkost 80%. A na základě zadání těchto parametrů už vidím, že požadavek na kritický teplotní faktor vnitřního povrchu je 0,803. Toto je vše, co musím nad rámec běžného zadání, které jsme si ukazovali v předchozích částech, zadat. A pokud teď provedu výpočet, odešlu soubor k výpočtu. V tuto chvíli je výpočet hotov, já si mohu načíst výsledky, kliknu na název souboru. Pokud se podívám do protokolu, tak vidím, že mi v protokolu mám část teplotní faktor vnitřního povrchu a v její dolní části tady vidím, jaký je ten kritický faktor stanovený a jaký je ten nejnižší dosažený teplotní faktor vnitřního povrchu a vidím, že ten detail, jak teď mám navržený, je nesplňuje požadavky ČSN 73540-2 a musel bych hledat nějaké možné úpravy toho detailu, aby byl vyhovující. Výpočtu lineárního činitele prostupu tepla, podobně jako při výpočtu teplotního faktoru vnitřního povrchu, si opět musíme na začátku zkontrolovat, zda máme správně zadány okrajové podmínky, zejména odpory při přestupu tepla. My v našem detailu jsme měli zadány okrajové podmínky pro teplotní faktor, takže v tuhle chvíli my si musíme okrajové podmínky upravit pro výpočet lineárního činitele. Úpravu podmínek provedu v menu okrajové podmínky a musím si změnit odpory při přestupu tepla. Nyní už bude zároveň rozhodovat, jestli se jedná o vodorovný nebo svislý tepelný tok, takže budu muset i podmínky rozdělit. Takže první si zadáme například okrajovou podmínku pro stěnu, takže místo 0,25 odporu bude odpor 0,13. Vytvořím si kopii této podmínky a upravím si to pro podlahu 0,17. Pro tu podlahu si můžu zvolit nějakou světlejší barvu, abych viděl v zadání, že to tam mám zadáno. A tím, že jsem tady vytvořil novou okrajovou podmínku, tak ji musím přiřadit té podlaze, kde by mi jinak zůstala ta okrajová podmínka pro stěnu. Tady vidíte, že se mi zesvětlá ta barva té okrajové podmínky, to znamená, že mám tady použitou ten odpor při přestupu tepla 17. Stejně jako v případě těch obývacích místností musím opravit i ty přestupy těch nevytápěných prostor, opět pro stěnu 0,13 a pro podlahu tepelný tok směrem dolů 0,17. Opět si nastavím nějakou světlejší zelenou, abych to vizuálně viděl a té podlaze musím přiřadit tu novou okrajovou podmínku. Pro exteriér mi hodnota odporu 0,04 zůstává. Můžu si tady zobrazit hodnoty podle odporů a tady vidím, že už se mi mění podlahy a u stěny barvy té výplně, to znamená, že to mám zadané jiné hodnoty odporu při přestupu tepla, tak jak bych měl.
tuto chvíli máme upraveny okrajové podmínky. Pokud si provádět vlastní výpočet toho lineárního činitele, tak to provedu menu lineární činitel, aktivuju si výpočet a my máme dnes zcela standardní detail, kde máme tři okrajové podmínky. Je zvolím tři okrajové podmínky, jsou z toho rozměru vnější. V tu chvíli se mi tady už ukáže schéma, která mi pomůže jednodušeji zadat jednotlivé parametry a zvolím si požadavek podle JSN pro na vnější stěnu navazující na další konstrukci, která není výplně odporná. Pro ten můj detail já musím zadat tři součinitele prostupu tepla, tři rozměry B. Součinitele prostupu tepla, pokud mám spočteny v programu Teplná technika 1D, tak je můžu převzít pomocí této modré ikony, kde z rozpalovacího seznamu si zvolím, že U1 je součinitel prostupu tepla stěny, U2 je pro podlahu a U3 je opět stěna. A vidíte, že v tuto chvíli už mám načteny součinitele tak, jak jsou spočteny v programu Teplná technika 1D. Pro rozměry B nemusím si to někde odměřovat bokem ručně v CADu, ale můžu oranžovou ikonkou aktivovat funkci měření. Takže pro rozměr 1 si tady můžu zvolit kliknutím jeden bod a druhý bod. A mezi nimi mám vzdálenost 1199 mm, potvrdím vložení do zadání a mám vložený v metrech. Stejně tak pro rozměr 2 opět můžu zvolit jeden rozměr, druhý rozměr. Pokud nemám dva body, které jsou v přímce, tak si tady v rozbalovacím seznamu můžu zvolit, že chci vzdálenost po ose X. Vidíte, se mi tady teď zvýraznila a můžu vložit do zadání. Stejně postupuji i v případě rozměru B3, kde zvolím délku stěny nevytápěném prostoru a potvrdím vložení do zadání. Takže máme zadány součinitele prostupu tepla a rozměry B a jako poslední musím definovat prostředí. Tady je interiér, stačí mi vybrat pouze jeden obývací pokoj. Automaticky se ta teplota z toho obývacího pokoje použije ve všech ostatních okrajových podmínkách se stejnou teplotou, stejně tak v případě garáží. V případě exteriéru mám pouze jeden exteriér, tam to mám jednoduché. Takže v tuto chvíli můžeme odeslat soubor na výpočet a začínají mi probíhat ne jeden výpočet, ale dokonce čtyři výpočty. První výpočet je pro zadané okrajové podmínky, to znamená interiér 20 stupňů, exteriér minus 17 stupňů. A další tři výpočty jsou pomocné výpočty pro stanovení dílčích lineárních činitelů prostupu tepla. Ve chvíli, kdyby jsme neměli k dispozici tento automatický výpočet, znamená to, že byste museli ty tři výpočty udělat ručně a pak dopočítávat jednotlivé lineární činitele manuálně na základě jednotlivých výpočtů. To v tuto chvíli odpadá a program Teplná technika 2D ukážeme si za malou chvíli vám ty lineární činitele ukáže přímo v protokolu a již spočítané. Takže teď malou chvíli jenom počkáme, než proběhne výpočet. Je malinko delší kvůli tomu, že probíhají čtyři výpočty místo jednoho. Nyní je výpočet hotov, takže kliknutím na název souboru si opět můžu načíst výsledky. Tím, že jsem byl předtím již v zobrazení protokolu, tak se mi jako výchozí zobrazuje protokol a já si můžu sjet níže a vidím místo části věnované teplotnímu faktoru, nyní vidím část věnovanou lineárnímu činiteli prostupu tepla, kde ve spodní části vidím stanovené hodnoty lineárního činitele pro jednotlivé dvojice prostředí. Vždycky, když máte tři okrajové podmínky, dostanete tři lineární činitele prostupu tepla mezi interiérem a nevytápěným prostorem, interiérem a exteriérem a nevytápěným prostorem a exteriérem. Pro automatické vyhodnocení vůči požadavkům JSN provádíme pouze pro lineární činitel mezi interiérem a exteriérem. A vidím, že pro ten můj případ lineární činitel splňuje požadavky dokonce na pasivní domy, to znamená, že ten teplný most mám poměrně velmi dobře ošetřen. Zatím jsme se
vesměs zabývali tím, že zobrazujeme interaktivní výsledky, uděláme si obrázek, podíváme se do protokolu, jaké tam máme hodnoty teplotního faktoru a lineárního činitele. Nyní si ukážeme, jak kompletizovat protokol, aby obsahoval obrázky, všechna hodnocení, popisné prvky a podobně, abyste ho mohli rovnou vytisknout a expedovat. Takže jak si uděláme obrázky z výstupů, jsme si už ukázali. Podobným způsobem já si můžu udělat i obrázky ze zadání. Tady ikonkou obrázek si můžu uložit aktuální pohled, tak jak ho mám v tom zadání. Touto modrou ikonkou si můžu ukázat náhled, kde vidím, že tady mám nějaký vzhled toho detailu, včetně okrajových podmínek, materiálu a podobně. Takže si ho pojmenuju jako zadání. A tento obrázek já pak můžu použít v protokolu. Když chci doplňovat věci v protokolu, slouží mi k tomu ikonka textu, úplně ve spodní části levého menu, kde můžu doplnit identifikační nějaké číslo, tak pokud mám, můžu si doplnit název budovy, adresu, můžu stručný popis budovy, nějaké podklady, které jsem použil pro to hodnocení. Funguje tu samozřejmě provázání s dalšími programy Dexov, takže ve chvíli, kdy já už si napíšu adresu, nějaký stručný popis programu Teplná technika, energetika nebo jakémkoliv jiném, tak už se mi ty informace propíší i do programu Teplná technika 2D. Stejně tak jako informační údaje o zpracovateli, zase můžu napsat své jméno, adresu, datum zpracování. A co nás teď bude nejvíce zajímat, jsou informace k jednotlivým detailům úplně ve spodní části, kde pro každý detail v zadání já si můžu napsat jeho jméno, takže například balkon. Můžu si napsat nějakýho popis nebo doplňující informace k hodnocení toho detailu a můžu si zadat libovolný počet obrázků, které mi dávají informaci o zadání detailu a o jeho výsledcích. Takže když si tady dám přidat obrázek do zadání, tak mám tady rovnou ten náhled, vidím, že ho vidím i v zadání a můžu si ho případně upravit. Ten název se mi zobrazí jako informace o názvu toho obrázku. Obdobným způsobem si můžu načíst výsledky, kde nemám primárně uložený náhled, ale volbu nahrát vlastní obrázek. Výsledky si musím nejprve nahrát na pevný disk a potom je až nahrát do protokolu. Takže já si dám vybrat, vyberu si z počítače soubor, například ten můj výstup, který jsem si generoval v předchozím videu, vidím jeho náhled, dám použít a uložit a mám tady i ten výsledek a můžu si ho opět pojmenovat, například jako teplotní pole. Takže v tuto chvíli mám doplněny texty a obrázky do protokolu a ve chvíli, kdy si dám výpočet, odeslat soubor k výpočtu, tak ve chvíli, kdy ten výpočet bude hotov, tak si ukážeme zobrazení protokolu. Takže ve chvíli, kdy je proveden výpočet, načteme si výsledky a v části protokol, tady vidíme obsané identifikační údaje, adresy a podobně. Pro okrajové podmínky tady vidím všechny zadané okrajové podmínky, včetně barvy a zadaných hodnot, stejně tak pro materiály. Uložili jsme si obrázek ze zadání, vidím, že těm barvám tady rovnou můžu si zkontrolovat, jestli mám správně zadané lambdy, míčka a podobně. A ve spodní části tady vidím nějaké obsání nastavení výpočtu, vidím, jaký mám tady počet buněk. A vidím, jakou mám odhad chyby. Odhad chyby se většinou pohybuje v řádu větším než 10 na minus 10. To znamená, že s velkým přehledem nad požadovanou přesností podle normy ČSNE ISO 10211. A v poslední části jsme si ukazovali ten výpočet lineárního činitele prostupu tepla, pod kterým je zobrazená část s grafickými výsledky, které jsme si do toho protokolu nahráli. Ve chvíli, kdy jsem s tím protokolem spokojen, tak si ho můžu exportovat do formátu PDF kliknutím na ikonku dokumentu se symbolem PDF a když si ho otevřu, tak mám ucelený dokument, který můžu buď zaslat sám o sobě, nebo použít jako přílohu do mého posudku.
Dostali jsme se na závěr videí s představením programu Tepelná technika 2D. Doufám, že se vám videa líbila. Více informací naleznete na našem webu.